lidi, já jsem Basti a tady vedle mě. A já jsem jmenuji Don Cartagena.cz a vítáme vás z dnešního prvního vlogu. Společného, super. Tady jde o to, že tady jak si Basti trošičku zase nestíhá. Ano, já nestíhám. To je klasika, viď? Ano, já nestíhám, vůbec nic nestíhám, teď se těm omlouvám. Teď jdeme, kam jdeme? Domů vlastně. Jo, jdeme do Květnemců nakupovat. No. Takže je to trošičku menší zásadní problém. Dnešek měl tady vlastně nový vlog, jenomže jak si nemůžeme se dokopat k žádným tématu. Ano, tak nás napadla takováhle chujovina. Jo. Protože samozřejmě zase nás tady úplně zase nechci, samozřejmě. Jako vždycky. Jo, ale trošičku mi začíná rozpát. No což to, já na to mám. Tady trošičku vlastně trošičku proti. O, co stává? Jo, stává, ale třeba by se to nemělo. No nemělo. To nemělo, ale stává. Proč? Nikdo mi za to trhat hlavu nemůže. No to ani nemá cenu. Ti vůbec trhá hlavu, ne? No ne, jsem to nekupoval. Když mě se ptej, co to budeme kupovat. Já nemám finance, já jsem vůbec že mám si na to zpátky. Že to nemůžu tady někdy poslední dělat. To nenechíš furt, ty vole, to je hrozný. Asi? Okej. No, ten Don je hrozný, furt kouří. Já? Ne, já jsem hodnej, já nekouřím. Podali mi zamleze rukava. Mrazí česká ta rukava. Já nekouřím, já jsem náhodou čistý krevnej vůl. Já nekouřím, ty jsi krvní volové nekouřím. Ty jsi vykastrovaný, že jsi vůl? To ne. Jasně, to jsem dělal, neví, ani. No teď jsi to vědí, To stejného, to nebude. To vyskutno, to nebude. Už takyho nebudu, nic jsem takyho neřekl. Aha. Ne. No ne, máš jako holku? To je blbá otázka. Jako fakticky je hodně blbá otázka, jo? To. Ale hele, není napsáno, že to je. Nic, to tady. No jo, no. To by nebyl Don. Co já? Já jsem úplně hodnej. Já vím, že ty jsi hodnej, tak vždycky si nikdy nic neudělal. Ty jsi to znáš sama. Jasně, fakt to na hlavě. Ale třeba mě tak naplnili, ale budíš, no. Na hlavě neumím co peřat, protože na hlavě nemám něco prostě. Takže respektive si v hlavě nemám. Jsme u Vietnamců. Jo, já jsem zelenou zvukný barák. Tak mu, zadarmo. To je hard. To je hard TV, co? Když jsem bude ten uchyl zase. Na to vykastrujem. Zase uchyl zase bude. No. Tak jsme zpátky v chrámu. Doma, já a Don. No, ale já se respektive ukazovat nebudu, bych musel tačet celý telefon. Ne, tak potom. Potom. Ne, potom. Potom. Done. Jestli ti pojde, tak jsem tak měl. Ne. No, ale že to zaspal. To nedělej. Bu. No, je to věděl, dobrá, protože se žádá na čečku. Bude se žádá na čečku. Říkám bez čepice se neukazuju. Já to můžu dát like. Salam alaikum. Tady je Don Cartagena.cz. No, dobrý, já je to tvůj vlog, můj. Já vím. Já jsem vlogy na vás, protože já nesmysl. To už mi dáme. No, to ne, tak to jsme dneska nakoupili. Já? Ty jsi nakupovala, dej to sám. Já ne? Ty jsi nakupovala. Dobře, nakoupili jsme dvě dalburky. Já nevím, jak to míří. Já tady odsud vidím tak velký prd. Takže, odkud se s váma bastli a... Don Cartagena.cz. Já mám půjdu. Loučíme se! Jak vidíš lidi? Tak.
protože to já nebudu.